potoka. Ne do potoka, protože tady tudy teče potůček. Ale malej. Malej, ale ledový, dobrý. Má fakt malej, ale neteče tam moc vody, to je zablát. Jo. Slovenský znak. Hele, dřevo. Dřevo. No, kousky, no. Hele, vidíš ho? Vidím. Ten potu. Aby jsem si udělala zvláhla. Jo. Vidíš ho? Vidím ho. To je hezký. Jo. Škoda, že já tam nemůžu jít. Auto jo. Viď. Já tam nemůžu jít, ale auto jo. Autu to nevadí moc. Jen když to